jedeme zhruba na čtvrt plynu, sklopíme nohu řízení a levou rukou se natáhneme křížem v pravém handholdu. Loktem se zapřeme o skútr. Pravá noha je uprostřed podlážky a levou máme nataženou vedle skútru a jakoby ji táhneme za sebou. Pravou rukou si přehmátneme, aby jsme nepřidávali plyn ukazováčkem, ale palcem. Tím získáme daleko větší kontrolu nad řízením v téhle pozici. Těsně předtím, než začneme zatáčet, zase na okamžik úplně pustíme plyn. Ve stejnou chvíli, kdy silně přidáváme plyn, zahneme řídítka naplno doleva. Tím dojde ke slajdu. Narovnáme řídítka, přidáme plyn a skútr tak dostaneme do normální pozice.